Equal Pay Day. Takže na Equal Pay Day jsem přišla už po čtvrté a přišla jsem proto, že pokaždé mám dobrou zkušenost a dokonce mám pocit, že každý ten rok je ještě lepší a lepší, než byl předcházející. Že vždycky je tu ještě další překvapení, něco navíc. Equal Pay Day je podle mě akce, která opravdu dává to, co slibuje a proto já sem chodím. Propojuje lidi, propojuje ženy, inspiruje, dává obrovský prostor na to, aby se člověk zeptal zkušených žen nebo i dalších žen, které podnikají ve stejném oboru, jak oni to dělají, co se jim daří, co se jim nedaří. A to si myslím, že je obrovsky cenné, protože ty ženy jsou tady na druhou stranu schopny a ochotny to tady opravdu sdílet a vzájemně si pomáhat. Takže proto Equal Pay Day, protože to funguje, protože je tu krásná atmosféra a každý rok je to lepší a lepší. Takže já se vždycky celý rok těším, až zase přijde Equal Pay Day.